Takže na té tranzitní síti je nutné udělat jako ochránit linky před zahlcením, aby klient mohl dostávat normální data a nedostával jenom ten nežádoucí provoz. Měli bychom odstranit nežádoucí provoz, který přichází jak zvenku ze sítí, tak i od klientů. Protože přece jenom je dost nakažených strojů, které jsou u klientů a nedělá to dobrotu. A pak je potřeba doručit data do správného místa. Ta tranzitní síť nemůže nahrazovat bezpečnostní prvky na straně zákazníka klienta, protože jenom on zná své potřeby, své služby, a které nemůže suplovat ten tranzitní operátor, ani CESnet ne. Občas slyším, jako udělejte tady toto, nemůžete dát CESnet. Ne, nemůže, protože to nezná. Nemůže definovat bezpečnostní politiky koncových sítí, protože nezná jejich potřeby. Takže, jo, takhle. Takže já bych se začal zabývat nejdřív snížením dopadu DDoS útoku. Jakým způsobem my v této chvíli postupujeme? V okamžiku, když přijde nějaký útok, okamžitě data přeposíláme, může pak dojít k zahlcení linky ke klientovi, pak mu tam jde jenom chlív, který prostě on nechce a data, která potřebuje, tam neprotečou. Ještě horší situace, ale vlastně to je ještě dobrá varianta, že si s tím můžeme nějakým způsobem poradit sami, protože nám to nezahltí externí konektivitu. Horší případ je, když tohle ten útok je natolik velký, že to zahlcuje i tu externí konektivitu, tak se musíme provést jako některé věci ve spolupráci s jinými operátory. Takže ve chvíli, kdy jsme schopni to řešit sami, tak vlastně se musíme zabývat tím, jakým způsobem prochází data směrovačem, který tam vlastně máme nasazený na hraně sítě. Nejdřív získáváme nějaké informace o tom protokolu nebo o těch věcech, které tam procházejí, o tom provozu. Můžeme to filtrovat nějakým filtrem, nějakým access listem. Pak tam je něco, o čem se budeme bavit dál potom, to je ten BGP flow spec. O tom bude potom mluvit Bonbon, hlavně. Provádí se kontrola RPF check, takže nežádoucí provoz, který má podvržené adresy, je možné tím filtrovat. A pak je možné provést nějaký kvóz. Staticky se dá něco takového udělat, že prostě už předem víme, jaké jsou útoky, víme, že třeba nějaké zesilovací útoky mají nějaký takovýhle průběh, mají nějaké složení dat, které jsou, a ty jsou nejznámější, na ty můžeme být připraveni, že pro nějaké bloky můžeme nadefinovat filtr policy, které nepustí větší provoz než. Předevčírem něco takového šlo na VŠHT, zhruba 2/3 provozu byly zahozené díky tomu kvosu a jenom třetina prolezla. Ale jako není to úplně ideální. Vždycky je lepší potom jako nějak postupovat dál. Takže říkám, takhle může být ten provoz, že mi přichází něco nežádoucího, může to být třeba DNS zesilovaný útok, ve kterém jsou pakety na UDP 53 plus fragmenty, takže můžu nějakým způsobem hromadně omezit. Omezujeme to u těch věcí, protože to jsou citlivé věci, protože DNS, kdyby začalo zahazovat, tak nebude fungovat skoro nic, tak je to tam udělalo po blocích. Některé služby, jako je NTP, když nefungují chvíli, nebo SNMP, tak tam to nehrozí. Prostě tak chvilku nepoběží SNMP, ale nic moc se neděje. Takže je to zase různé politiky pro různé toky dat, ale ty fragmenty jsou hodně citlivé, takže to zase po blocích, protože ty fragmenty můžou být u různého typu provozu, a který my už vlastně jsme schopni rozeznat. Takže v tuto chvíli máme detekovaný nějaký problém.
máme detekovaný zdroj, cíl a můžeme se podle toho zařídit. Jak jsem tam ukazoval, tak potřebovali bychom to nějakým způsobem vyřešit pro tu jednotlivou adresu, nebo pro ty jednotlivé adresy a ne pro celé bloky. A pro to omezování provozu, buď to používáme RTBH, což je vlastně, že celý provoz z nějaké adresy nebo na nějakou adresu pošleme do nul. Na prvním routeru, který máme v síti. Je to dobrá volba, jako je to dobrá věc, prostě okamžitě to zlikviduju a neřeším. Má to výhodu v tom, že je to, dá se to použít na velké množství prvků, které mají BGP, které mají reverse pass check a podobné věci. Problém je, že se zablokuje veškerý provoz z té mašiny. Takže v okamžiku, když někdo posílá nějaký nežádoucí provoz, já použiju RTBH, tak na tu mašinu už se přes naší síť nedostane vůbec. Jako mnohem citlivější varianta je použití BGP FlowSpec. Tam je možné do toho FlowSpecu dát podmínku a můžu do toho vložit zdrojovou cílovou adresu, protokol, zdrojový cílový port, u některých věcí délku paketu a udělám si podmínku a s tímto provozem, který vyhovuje této podmínce, ho můžu zahodit, pustit, ne bez omezení, omezit mu šířku pásma, přesměrovat ho někam jinam. A tohle to jako teďka je pro nás to hlavní, jakým způsobem chceme omezovat ty útoky, protože omezíme jenom ten provoz, který je škodlivý, a necháme téct provoz, který je v pořádku. Takže správci dáme vědět, zablokovali jsme provoz na portu 23 od vás, protože jste se tam skenovali, podívejte se na to a ten správce se i přes naší síť na tenhle ten prvek dostane. Tome, dostal jsi taky párka takovéhle upozornění, že? Tomáš, pozor. Dostal, že? No. A takže tohle je věc, která je pro nás teďka aktuální a kterou budeme používat nejvíc. Má to výhodu v tom, že to opravdu necháme, prostě jenom velmi lehce to omezíme. Problém je, že to je podporováno jenom na úzké škále aktivních prvků a ty implementace se liší výrobce od výrobce a ne všechno tam je úplně ideální. Některé kombinace funkcí třeba nejdou. U Alcatelu jsme narazili na to, že pokud je v podmínce délka paketu, takže se nedá dělat všechny akce na to, ale pouze drop. Takže tam je to trošku smůla, takže my se musíme při tom vyhodnocování a používání těch pravidel zabývat tím, co vlastně ta technologie umožňuje a ty podmínky skládat jenom tak, abychom to tomu vyhověli. A o tom, jakým způsobem používáme ten BGP FlowSpec, teďka řekne Bonbon. Dobrý den, moje jméno je Petr Adamec a já vám povím něco o tom, co jsme udělali pro to, aby to šlo jednoduše použít a aby to mohli používat i ostatní správci, nejenom my. Protože, jak už tady poznamenával Tomáš, nebo Pepa, to nevím teď, my nevíme všechno, jaký provoz vlastně vy chcete a nechcete a nedokážeme to ani rozumně určit. Tak. Úplně první bylo to, že vlastně máme FlowSpec, nějakou dobu jsme si s tím hráli na routerech, zjišťovali jsme právě to, co říkal Pepa, co funguje, co nefunguje, s jakým výrobcem funguje jaká věc. A pak jsme uvažili o tom, co s tím dál, takže druhá věc byla nabídnout to
gramotným správcům. To gramotným je důležitá věc, důležitá informace, protože nejde to opravdu dát úplně všem. Musí vědět, co dělají, protože si můžou tímhle, my jim dovolíme, aby si odřízli celou vlastní síť. Tak. Nabídli jsme to zároveň pro vyřešení incidentu CESnet CERT týmu a nabídli jsme to některým připojeným klientům. Uvažovali jsme o tom, jak to udělat, hledali jsme, jestli už někdo něco takového udělal, bohužel jsme nic podobného nenašli. A takže jsme se rozhodli, že si napíšeme vlastní software, což jsme zjistili, že je sice skvělý, protože my víme, co chceme, aby to dělalo, ale my zase nejsme tak schopní programátoři, takže bylo ještě trochu problém sehnat programátora a potom hlavně vymyslet, jak chceme, aby to vypadalo. Vypadá to strašně jednoduše, ale jak tady píšu, už máme třetí, možná, že už je to skoro čtvrtá přepracovaná verze a už se to blíží k nějakému cíli, kdy jsme částečně spokojení s tím, jak to funguje. Má to jednoduché rozhraní. To rozhraní vidí uživatelé podle toho, jaké mají oprávnění rozdílně. A tohle je přehledový dashboard, kde jsou vidět momentálně zakázané aktivity. Momentálně ne, tohle je nějaký screenshot pro ukázku. Jsou tam vidět FlowSpec pravidla, ty první, a potom RTBH pravidla. Spojili jsme to zároveň pro FlowSpec i pro RTBH. Tak. Je to uděláno všechno hierarchicky, to znamená, že uživatel je z nějaké organizace, ta organizace má nějaké IP adresy a může ovládat jenom svoje IP adresy, nemůže zasahovat do IP adres jiných. Pouze několik uživatelů je tam v roli, že můžou ovládat jakože celý svět, tedy všechny IP adresy, které přes nás tečou. Tak, nastavili jsme tam pro uživatele nějaká základní pravidla, co se s tím provozem dá dělat. Je to jasný, ten provoz se dá omezit, takže je tam nějaký kvos, provoz se dá zahazovat a provoz se dá taky přesměrovat na čističku, anebo jsme si ještě vytvořili interní analyzátor jenom pro nás, takže se dá přesměrovat na ten analyzátor, aby jsme viděli, jak ten paket konkrétně vypadá a dá se nachytat paket. Tak. Takhle vypadá asi, jak se tam v tom softwaru přidává uživatel, což můžou jenom správci. Je tam důležité, aby jsme tam měli jméno, aby všechno bylo funkční, včetně telefonního kontaktu. Ten tady vyplněný není, ale bez toho tam správce nezadáme. A potom mu vybereme, z jaké organizace nebo co může dělat. Tak, a tohle to už je vlastně to, co tady povídal částečně Pepa Werich. A takhle vypadá přidání pravidla do IPv6. Dá se vybrat zdrojová, cílová adresa, prefix, jestli je to TCP, UDP, ICMP, dají se vybrat konkrétní flagy, dá se vybrat zdrojové porty, cílové porty, nastavit ta velikost paketu, potom akce, co s tím chcete dělat. Nastaví se čas expirace, která sama vyprší, to znamená, někdo na mě útočí a já si říkám, no zkusím, na dva dny to tam zaříznu tu adresu a uvidíme, co to udělá. A důležitý jsou komenty, protože z té organizace k tomu může přistupovat více lidí, více správců a je důležitý, aby pro toho druhého nechali nějaký komentář, co se vlastně děje. Tak, tady je... Jak to předchozí pravidlo, když ho přidáte, když tady to jenom takhle, jak je to nastavený s těma portama 25487 s prefixem a ze zdrojovou adresou, tak tady je zobrazený, jak to vypadá na konkrétně routeru, na Alcatelu, kde tady vidíte tu zdrojovou adresu. On to dělá Alcatel trošku jinak, takže tady je vidět port list, jak je, ve chvíli, kdy je tam vidět víc než jeden port,
tak je tam port list a tady jsme nastavili rate limit na 1024 kilobitů. Provoz, tady normálně byste viděli provoz, kolik zahazuje paketů a co s tím dělá. Tohle bylo jenom vzorový pravidlo, tak proto to tady není vidět. Takhle vypadá ještě u toho Alcatelu ten, respektive dneska už u Nokia, vypadá ten port list, kde jsou teda ty dva porty 25 a 487, plus jsou tady nějaké reference na IPv6 filtry, které jsou použitý. Tak. Takhle to pravidlo vypadá na routerech Cisco. Zase je tady zdrojová adresa, je tady protokol a jsou tady destination porty a je tady omezení. Tak. A zase nic s tím neprošlo, takže nejsou tady žádný zahozený ani jiný pakety. Tak, takhle vypadá v podstatě nastavený kvos na... Takhle vypadá kvos, který je nastavený na tom konkrétním portu. Tak, a protože jsme vlastně spolupracujeme s Tomášem a ještě s Martinem, který tady bude povídat, a máme zájem vyvíjet něco dál, tak jsme vyvinuli, vyplynulo to tak z té situace, vyplynuli proto API, čili ty routery můžeme pomalu plnit těmi pravidly přes API, může těmi pravidly plnit nějaký další stroj. Je to uděláno tak, že vlastně každý stroj, který by měl zájem plnit ty pravidla, si tady automaticky vytvoří API key a pak může ten klíč použít, že získá na základě toho klíče ten token. A když má token, tak na základě tokenu tam může takhle jednoduše, tady to vypadá jednoduše, vložit to pravidlo, kde tady je ten token celý, tady je jenom umazáno, aby to nebylo zbytečně dlouhý. Co je problémem tady toho API, ten je vlastně jediný, že ty routery nezvládnou těch pravidel příliš. Je tam omezený počet pravidel, takže my ještě musíme hlídat, aby těch pravidel nebylo moc. Tohle je vlastně úplná novinka, teď se chceme dohodnout s Tomášem, že se to doplní a automaticky se tam začnou dávat ty zlobivci. Tak, na čem to všechno běží? Je to postaveno na ExaBGP, zatím trojková řada. Postupně budeme přecházet na čtyřku, už je to naplánovaný, že by se nám to mělo brzo povíct. Je to v Pythonu 2.7 a je to kvůli tomu, že to zatím běžíme na Red Hatu, a tam, ale je počítáno, že přejdeme na Python 3.7. Běží to na MariaDB databázi a je to napsáno ve Flasku, VT Forms a SQL Alchemy. Tak. Celý jsme to uvolnili pod, kdyby to chtěl někdo použít, měl šanci, měl možnost, jeho zařízení uměli BGP FlowSpec, je to pod MIT licencí, je to dostupný na Gitu v repozitáři CESnetu a dokumentace API je na API.io. Co plánujeme do budoucna, je další testování a rozšíření mezi další správce a potom to nejdůležitější ladění a testy. A v dlouhodobém plánu je to, aby jsme zároveň umožnili z tohoto rozhraní definovat parametry pro čističku. Tak, a to je z mé strany všechno, takže jestli máte nějaké dotazy, tak děkuji za pozornost. Děkuji. Takže máme nástroj, kterým jsme schopni ovlivňovat provoz dále na síti. Takže v tu chvíli, kdy nám někdo posílá nežádoucí provoz, tak na tom routeru
už potom nemusíme spolehat na ten kvos, který dělali po blocích a vlastně ovlivňuje velké množství strojů. A zejména u těch fragmentů a u DNS provozu je to velmi nepříjemné. Proto se snažíme vlastně vyčlenit jenom ten úzké množství strojů nebo úzký provoz, který potom můžeme tady pomocí toho BGP Flowspeku buď to pro něj provést nějakou akci, v okamžiku, když je to nějaký nežádoucí provoz, tak ho můžeme zase jenom omezit, pošleme něco dál, aby prostě něco prošlo a s tím jako snížíme ten dopad, protože to, co je vlastně v pořádku, tak prochází pro celou organizaci dobře a tady jenom pro jednu adresu nebo pro úzké množství adres nebo malé množství adres se provede ta změna, ale zase ten provoz vlastně odchází stejně nezměněný, jenom v menším množství. Proto je lepší poslat tento provoz na čističku. Martine, prosím tě, připrav se. A ten provoz potom ne, že zůstane stejný, ale opravdu projde jenom ten, který je žádoucí. A teďka vlastně Martin Žádník teďka ukáže vlastně věci kolem čističky. Takže tím jsme vlastně uzavřeli vlastně veškerý, vlastně celý ten okruh, kde máme... Svítí to? Svítí. Detektory, které nám řeknou, jaký provoz je ten závadný. To je základní informace pro nás, protože bez toho jsme slepí a nejsme schopni s tím udělat vůbec nic. Pak je další věc, to zařízení, které nám obstarává tu komunikaci, takže sbírá informace nebo dostává informace od detektorů, tady je to API a chceme, aby automaticky přes to API se dostala pravidla i do čističky, ta čistička už je na dispozici, teďka ji momentálně ovládáme víceméně manuálně, ale chceme to udělat potom automaticky, z detektoru přijde informace, automaticky se provede záznam do čističky, pošle se záznam na to ExaBGP, které přes route reflektory rozšíří potom na všechny hraniční boxy informaci o tom, co se s nějakým provozem má udělat. Může se zahodit, může se omezit, může se přesměrovat na čističku. Takže vlastně ve chvíli, kdy přichází útok, který nezahlcuje linku, vystačíme si s vlastními prostředky a přesměrujeme provoz na čističku. Už. Přesměrujeme provoz na čističku a čistička tomu klientovi pošle jenom tolik provozu, kolik je schopen zvládnout a nezahltí mu to ani jeho linku, všechno ostatní mu bude chodit, ani samotný stroj, na který se útočí. Ve chvíli, kdy přichází provoz, který nám zahlcuje externí konektivitu, tak už musíme být poměrně drsní, protože v tu chvíli se musíme rozhodovat o tom, jestli nás zajímá jestli nás zajímá jenom ten klient, abychom ho ochránili, ale ve chvíli, kdy máme zahraniční linku nebo tu externí linku plnou, tak nefungují pořádně ani ostatní naši klienti. Tak my si říkáme, je nám tě líto, vážený kliente, ale těch dalších klientů máme taky hodně a chceme, aby fungovali. Proto musíme provést nějaké kroky, které nám dovolí nějakou spolupráci s těmi
dalšími našimi partnery, kteří obstarávají externí konektivitu. Většina těch našich partnerů podporuje RTBH, takže jim můžeme poslat informaci pro tenhle ten prefix nebo pro tyhle ty adresy. Ti posíláme tenhle ten, byl tu hlášku s takovouhle BGP komunitou, a kterou ty považuješ za to, že nám tenhle ten provoz začneš blokovat. Takže ten náš partner na svých hraničních prvcích začne veškerý provoz blokovat. Proto k nám ani nemůže dorazit, ale k tomu klientovi už nepřijde vůbec nic. Ale tím pádem jsme si ochránili externí konektivitu, ten provoz zmizel, a jako ale cíl útoku patrně byl splněn, protože mašina, na kterou se útočilo, je v tu chvíli nedostupná. Ale pro nás je to stále menší zlo, než když by nefungovali ani ostatní klienti. Mnohem lepší varianta by byla, kdyby naši partneři používali BGP FlowSpec nebo podobné mechanismy, a my bychom mohli vypropagovat k ním informaci, tady tenhle ten provoz omezte, a oni by tady vlastně na svých prvcích zahraničních by dokázali omezit provoz, který by se k nám potom posílal, a dostat to množství dat na úroveň, kterou zase jsme schopni na tom naší připojce zpracovat, a abychom zase potom využili i ten mechanismus v rámci naší sítě pomocí čističky dopravit ke klientovi ten správný provoz. A tohle je věc, kterou momentálně, myslím, nabízí pouze Giant ve svém, myslím, to je Firewall on Demand, že? Ale u žádného dalšího operátora jsme se s tímhletím nepotkali, ale chtěli bychom se takhle domlouvat. Pokud vím, tak partneři na Nixu už ten BGP FlowSpec taky používají, takže s nima se dá potom mluvit. Horší je to potom s těmi Tier 1 operátory, přes které nám přichází globální konektivita tam a potom, nebo případně, co máme naučené z AMSIXu. Tam je to složitější a tam s nima prostě to RTBH je asi potom jediná možnost, jak se toho zbavit. Věci, které jsou, jako, my se to musíme zabývat tím, to je otázka, jak vlastně nastavíme ty politiky, co všechno se bude dělat přímo na směrovači, co všechno přesměrujeme na čističku, a vlastně jak ten provoz, který přesměrujeme na čističku, má vypadat. Protože ta čistička potřebuje víc informací pro to, aby se mohla k něčemu rozhodnout. Zejména u fragmentovaného provozu. Je potřeba si uvědomit, že fragmentovaný provoz v sobě nenese potom v těch fragmentech informaci o tom, jaké jsou zdrojové a cílové porty. Uvidíme jenom, že tam je UDP, TCP a nic víc. Nevíme, k čemu to patří. Skládat ten provoz, a abychom prostě všechny pakety pochytali, složili je a pak se na základě něčeho takového rozhodli, není pro nás možné. To bychom jako ty mašiny naprosto zabili. Takže to, co je jednoznačné, u čeho víme, že je nežádoucí provoz, tak to děláme rovnou na směrovačích, dropném, v okamžiku, kdy jsme viděli, že z nějaké sítě chodí útok pomocí memcached, tak se s tím nedalo nic dělat.
prostě všechno dropovat, protože neměl povyzvat na čističku, protože to bylo k ničemu. Potom je věci, které prostě jsou jasné, prostě nejsou fragmenty, můžeme si s tím hrát. U té čističky je výhoda to, že si to skládá a dává si to dohromady. Na svěrovači prostě to zahazujeme na úplně náhodně. Ta čistička má logiku a může likvidovat jenom opravdu ty, kteří tam nejvíc škodí. To, co je normální provoz, tak může propustit dál. K fragmentovanému provozu se chová tak, že ho neskládá, ale zase to dělá podle IP adres. Takže ve chvíli, kdy nějaký škodlivý provoz, ať je fragmentovaný nebo nefragmentovaný, tak může zahazovat z této adresy. Kdybych tohle dělal přímo na směrovači, tak se dostávám do problému, že já můžu říct, prostě zahoď fragmenty. Jenomže ten fragment může být ze 100 zdrojů, zahodím z každého toku dat jeden fragment, ale tím pádem se dostávám do toho, že jsem poškodil 20 různých paketů, které když se složí, tak nedávají smysl. A můžu to zahazovat i pro provoz, který je žádoucí. Proto je výhodnější ten provoz jako posílat na čističku, ale posílat na čističku ne jenom vybraným protokolem, ale vzít celý IP provoz. Tyhle ty věci jsme si prostě v tom reálu, jak jsme to vždycky používali, co jsme tam dělali, tak jsme k těm závěrům došli a takže vlastně tyhle ty věci tam jsou, proto ta čistička je v tomto směru výrazně efektivnější, lepší, než když to potom děláme sami. Tam u těch směrovače je opravdu jenom to, u čeho jsme si jistí. BGP FlowSpec používáme pro věci, které se týkají naší sítě a pro provoz ze sítí našich klientů. Protože chceme, aby ty jejich zdroje byly co nejvíc dostupné. Nechceme jim blokovat veškerý provoz. RTBH se snažíme použít jenom v případě, že už není jiná cesta. Že už tam teče toho tolik, že se to nedá specifikovat. Prostě tam se řídí sezdrojový cílový port naprosto neřízené. Prostě takže tam se zablokuje veškerý provoz nebo celá adresa. Ale u těch klientů nebo u provozu, který přichází z externích zdrojů, tak tam jako s většinou jsme odkázáni na to RTBH. Tak potom ještě tady jako stihnu jenom tak lehce říct věc, která se týká ochrany proti únosu IP adres, o které zítra bude mluvit a mnohem lépe Ondra Caletka, takže si ho nenechte ujít. Já to řeknu jenom jako zase, jak to vypadá z té síťové úrovně, z toho síťového pohledu. U toho BGP, nebo vůbec u toho směrování, je jako nejvyšší priorita délka prefixu. Čím je prefix specifičtější, tím se dřív dává do směrovacích tabulek. A pokud nějaký operátor propaguje adresní rozsah, třeba /16 nebo nějaký větší blok, tak vždycky se může najít někdo, kdo si řekne, jako já chci tyhle ty adresy vidět, zkusím je stáhnout k sobě. A začne je propagovat s delší maskou. Takže je více specifické. A pokud
ti operátoři, kteří tam jsou, nekontrolují ty propagace. Třeba na sesnetu vždycky ke každému klientovi dávám. Chci, musí to být z tohoto ASu a tyto prefixy a nic víc od něho nepřijmu. Myslím si, že pokud tady jako Martine je to tak, i u vás třeba. Ale u sítí naučené ze světa už tohle to nekontrolujeme. Protože to je takové množství, že to nejde. Takže ti operátoři to často řeší nějakými skripty, ale ne vždy. Takže se může stát, že někdo opravdu může odpropagovat síť, která není jeho, nebo část té sítě, a může vlastně na sebe stáhnout veškerý provoz do té části sítě. Tenhle, vlastně ta správná cesta, jak je tady, se pak nepoužije. Proto se vymyslel mechanismus RPKI, který vlastně definuje, vlastně je databáze záznamů a odkud se má propagovat, a je tam autorizace pro ty prefixy a je tam vymyslené veškeré informace, které vlastně jsou potřeba, jak si ten vlastník přeje, aby se s těmito informacemi zacházelo. A z těchto databází se potom dají krmit validátory, které potom jsou navázané na ty BGP směrovače a u externího BGP potom dokáží doplnit informaci o tom, jestli ten prefix znají a jestli odpovídá těm podmínkám, anebo ne. Ve chvíli, kdy to neodpovídá podmínkám, tak je možné na to reagovat a vlastně vytvořit si politiku na vstupu, kde řeknu, že všechno, co má ten validation state invalid, se má zahodit. Něco jiného nemá smysl. Protože v okamžiku, když to bude víc specifické, tak se to tam stejně dostane. Takže dělat něco jiného, než zahodit, nemá smysl. Ostatní věci, které jsou, tak se povolí. Ti, co nemají ROA záznam, tak projdou taky, ale ti jsou v nebezpečí. Ti, co jsou validní, tak ti jsou chránění. A ti, co nejsou, ti, co nemají, tak můžou být ty jejich adresy zneužity. Proto je lepší si ty ROA záznamy udělat a jakým způsobem se to dělá, bude zítra o tom povídat Ondra. Budeš to dělat, že to, Ondro? Nevíš, ale jo, ale bude. Takže tak, já bych skončil, protože už bude oběd. Tak má někdo nějaké dotazy? Tak jo, děkuju.